já vás vítám u dalšího vlogu. Ten minulý se bohužel nepodařil. Ano, ten minulý. Ale aspoň tady už mám rozpuštěné vlasy. Ten minulý nám spadl mobil trošku. Ano, trošku mám ho rozkřaplý. Tady čum. Už ho bohužel nevidíte. A já to mám přímo na tom foťáku zepředu, tady. Kousek. Hej, normálně můj taťka si toho normálně nevšiml. Čeho? On se normálně díval jako na ten mobil. Já jsem ukazoval jednu fotku. Ahoj. A on prostě, pěkná fotka, čau! On prostě pěkná fotka, ani si toho nevšiml. To je... Eriku! Perďas. Ty vole, tam měla teď zemřečka zmrzlina, jo? Čeláte prdel. Nečum to prostě. Tohle co je? Se asi vybrečím, hej. To. Čau! Co je? To je dobře. No nic nemá. Máš to ještě mokré? Ne, to máš suché, už to máš suché. Sykáte travičku? Tak vezmu 16 korun. Tu bavičku? Z pokladničky vezmu 16 korun. Ne. Koupíme si zmrzlinku. Můj teďka syká travičku, to je takové divné. Aha, jo. To se nevšiml. Počkej, Bardi venku. Se Bardi venku. Počkej, co jako včera, že by to tak rychle vyrostlo. Jako za den a máš to prostě. Bardi, ten. Ahoj lidi! Čau. Jsme u nás doma. Na tu stranu nesmím. Kameňák. Aj karamba. Kameňák 1. Tady bydlím já. To je Kameňák 2. Bacha, bydlím já? To má on byt. Krále, ty jsi tam dala úplně takhle ruku. Fakt? To ještě se na tebe takhle. Dívej, co na tebe dělal. Ať to vidí i ve videu. Trošku to bylo. Bartíku! Marte! Pojď sem. No. Čau! On se zase mlčí, ne? Jo, on už mlčí. Čau! Ty špekou, ne? Ty mu olizala mobil. On mi fakt, ježi, on mi fakt olizal telefon. Aspoň máš jeho autogram. Budeme zase běhat na naší disciplíně. Jo, zase podívej se na náš šulinál. On to byl vždycky červená. Barte, spíš? Což tak ty nebyla. On je úplně i sám pobočený. Bacha, už nám to doskáče. Dej a mám to. Batíku! Pojď se odložit baťohu. Maria, to je Fako. Maria, on močí. On mě zalil. Ty máš zdrápěk. To mě dělá taky. A já se nedivím. Barte. Hej, a váš pes se nebojí sekáčky? Náš jo? Barte. Pojď, hej, budem zase před ním utíkat. Pojď, dej. Jo. To je divné. To je lepší. Když tam budu běhat. Barte. Já mám to poškrabané. Ale tady jako do Ačka. Ale jsem dělala to, že to je dobrý. Když mi vzal mikinu. Hej, přikryj ho. Když to, náš pes, když ho třeba přikryjeme úplně po hlavu, až třeba, já nevím, On se toho snaží něčím, tyko, on vždycky do toho kope. Mami, ne! Opa, vaše kouša, ty čilina, ty jsi čilový. Čila, počkej, On to měl Čiláčko! Ježiš. Čiláčko, ty jsi štělý. Hej, pojď si odložit tu. Pojď si odložit baťoch tady někde. Tady někde třeba. Mami. Barte. Ty vole, mě úplně celý mokrý, hej. Au, třeba se hej. Eli, to má doktáčo. Neukazuj tam koule. Dobré. Že žádné nemám.
Mám. Takže my vám ukážeme naši překážkovou dráhu. Někdo zničil překážkovou dráhu. Já ten mobil rozchřáp. Dobré, neboj. Jako, teď budeš v ochraně. Takže lidi, budete v ochraně. Nebojte. Nebude to zas tak bolet. Dobré lítáníčko, že ano? Já jsem pro lidi atrakci. Hej, dělal jsem pro lidi atrakci. Hej, nech aby ti olizoval ucho. Jo. To tě chce kousnout. Takže dáme si další lítáníčko. Tak, bude to pod ochranou. Lítání! Ono to točí, hej. Pořád. On to pořád točí, jo? Hej, a já jsem mamce ukazoval moji ruku. Mami, nevíš, o čem mám ten drápec? Dobré lítáníčko, ještě chcete? Já jsem vydala jednou facku od někoho. Tak se čum. Barte, stávej, pojď. Dívej, jo? 1, 2, 3. Dobrý, nic se mu nestalo, to je pod ochranou. Dobré, ještě chcete lítáníčko? Dobré, tak jo. Když tak to schytává ten obal. Čum. Dobře, já. Hej, ale dobré. Ne, nestalo se mu nic. Takže dnešní video může neskončit. Barte, rozluď se.